velice, velice rychlá, nebo můžeme říct rovnou nejrychlejší škodovka, která kdy Zálech do vrchu jezdila. A ta je na startu v tuto chvíli startem číslo 811. A tu nemá nikdo jiný než Miroslav Cvrček. Slovenského mistrovství Slovenské republiky. Deva Motorsport Team Sean Leon Supercopa, Jaroslav Duboči, Ambrus Racing, Tatus, Martin Juhás a L Racing Team Jaroslav Cvrček, Škoda Fabia S 2000. Takže prosím pro absolutní pořadí, tak za tenhle to vyhlášení určitě si zasloužíte krásné poháry, chlapi, protože to je absolutní vítězství slovenského mistrovství. A výborný výkon vašich vozů. Díky moc. A za tohleto i fakticky podle mého názoru teda moc pěkné poháry. Pozor, nepropíchnout vrch stanu.